téma je Učíme jinak, a to my teda rozhodně budeme, tak doufám, že jsem tady správně. Řeknu vám, jak jsme se k naší škole dostali, kde jsme se inspirovali a co jsme se pokusili implementovat nového. Tady je několik bodů, co je pro nás důležité, opravdu důležité, ale toho, abych to všechno četla, tak to shrnu jinou větou. Pro nás je důležité, aby se dítě ve škole cítilo dobře. Každé jedno dítě. Protože tohle považujeme za základ toho, aby se děti vůbec byly schopné něco naučit a něco si zapamatovat na další dobu. Máme štěstí, že díky investorovi panu Pokornému je budova školy úplně nová a šitá na míru už té naší potřebě, tomu, jak jsme chtěli, aby prostor ve škole vypadal, takže od dispozic tříd až po barvy dlaždíček je to prostě naše představa nové školy. Často se nás ptají, jak je to s těma technologiemi, protože je to prostě takový jako oblíbený téma. Já jsem tohle slyšela na jedné mezinárodní škole v Holandsku. Když se v roce 1938 objevila na světě propiska, tak se všichni ptali, používáte propisku? Co když se vám propiska rozbije? Jak dlouho ji používáte? K čemu ji používáte? No. Jako, dostaňte si za to iPad nebo počítač a máte naši odpověď na technologie. Prostě bez nich to nejde a nemá smysl se jejich používání jakkoliv bránit. Je to pouze prostředek úplně jiným cílům. Jak to u nás bude vypadat? To je jenom pár obrázků. Máme hodně rádi žlutou a zelenou barvu. Tohle jsou třídy a družina Montessori pracovna jazyková. Kde jsme se byli podívat? Byli jsme se podívat v Dánsku například a co jsme tam okoukali, hodně věcí. To mi přišlo nejzajímavější, že tam docela přirozeně dělí děti na výuku do podle trojročí a vůbec to není Montessori systém, je to prostě běžná základní škola. Zajímavé tam je, že skutečně ta výuka angličtiny funguje, protože i v zapadlých vesnicích, kde jaký brát mluví plyně anglicky a domluvíte se tam prostě s prvním člověkem, kterého potkáte. Docela zajímavé byly taky žákovské kuchyně, to jsme koukali přenesli k nám do školy a podle slov místních učitelů se kde jaký puberťák svěří nad pán líp než učiteli ve třídě, takže to má velký prosociální prvek. Tady jsou fotky z některých těch škol. Tohle byla taková škola, kterou 150 rodin, které se měnily, ale cca 150 rodin vedlo 150 let. A přestože to byla škola, která měla zahradu velikosti pole, bylo to prostě jako lesní škola v podstatě, tak tam každý dítě mělo iPad a úplně vůbec jim to nepřišlo něco proti něčemu. Běhali venku a pak šli se učit na tabletech. Tady je vypocená kuchyň, ale z jiné školy. Tohle byla škola, všechny tyhle školy jsou veřejné, nejsou soukromé. A tady byla škola, která měla úplně novou budovu a už rovnou v prstence té budovy vlastně přizpůsobovala těm trojročím. A jsou tady dvakrát úmyslně vypocené ty učící schody. Chodby používají i pro výuku, dělají tam schody tak, aby se po nich dalo chodit a zároveň se na nich sedět, takže děti se třeba chodí učit jakoby do toho atria a to jsme taky přenesli k nám do školy. Tohle je hodně zajímavá škola, úplně obyčejná základní škola v Kodani. Ale v škole, kde neměli třídy, měli pouze kouty oddělené paravány a nábytkem, nepotřebovali prostě třídy první a první B. Děti byly v určitých skupinách, ale nepotřebovali ty zdi, tak jako my to máme ve vyhlášce. Samozřejmě tam perfektně řešili akustiku, než nejde to jako udělat z každého prostoru, ale to, jde to, když se chce. Pak jsme taky byli v Holandsku a tam bylo hodně zajímavé to, že nejdou zakládat soukromé školy. Všechny školy, které chtějí inovovat, musí vlastně inovovat už stávající státní školu nebo založit novou státní školu. A je tam teď cca 8 až 10 nadšenců, kteří se prostě snaží změnit i legislativu a jdou v uvozovkách naším směrem a vedeme jejich směrem, jdou prostě směrem, jak tady mluvíme o inovacích. A jeden z těch největších inovátorů, Maurice de Hond, což je v podstatě holandský důchodce, tak založil síť škol, Steve Jobs School. Mně se líbí jejich 10 slibů dítěti, podle kterých se řídí ty školy, je to podmínka i jako získání franšízy té školy. Žádné RDO, žádné ŠDO, to prostě budeme s děti vzdělávat tímhle způsobem a to vám slibujeme. Co bylo na tomhle úplně nejlepší, bylo, že vlastně on jako inovátor přišel do několika už existujících, zaběhlých, klasických, normálních škol, první A, první B, druhá A, druhá B. A během půl až tři čtvrtě roku pomocí změny systému řízení té školy je dokázal převést na to, co my považujeme teď jakoby směr, který se chceme vydat, a to, že třídy jsou jenom tematické učebny a děti s individuálním rozvrhem migrují po té budově do školy.
skupin, které nejsou určené věkem. Poslední shrnutí, co jsme přenesli, já jsem to zmiňovala u těch fotek a kontakt na nás. Děkuji za pozornost. Prostor pro otázky? To už stojí, je možné se na to jít podívat, protože jste měli vizualizace, ne fotky? Už to stojí, teď se montuje nábytek, jsou obložené stěny, kolaborace první kolo, protože nepředpokládáme, že projdeme poprvé, bude 10. července, ale 1. září odbíráme školu. Super. Řekneme si to pár let. Já nemám žádnou otázku, abych chtěl jenom říct, že jsem to hrozně líbí. Ale vážně, bude den otevřených dveří. Přijdem všichni, si myslím tady. Vy budete den otevřených dveří, já myslím, že přijde tady většina. Bude jich hodně a my budeme hodně otevřená škola, takže nejenom, že budeme dělat ty hromadné, ale budeme prostě jakoby přijímat návštěvy rádi, pokud to prostě neomezí chod tady těm našich učitelů té výuky, tak vás rádi uvidíme. To jsem vážně. To jako budeme mít sice vstup na čip, nechápějte bezpečnost, ale zároveň máme zvonek a bude nás tam hodně, kteří se o tom rádi povídáme, takže přijďte. A budete celá škola nebo 1 až 5 a kolik budete mít žáků? Budeme škola 1 až 9 a přestože budova bude koloudovaná na větší počet dětí, cca 234 kombinací počtu záchodů, židlí a parkovacích míst. tak chceme využít kapacitu cca 190 dětí a zbytek využijeme na zapsání domů školáků. A ještě školné? A školné je 10 000 měsíčně na dítě za dobu po programu celý den. Vy máte už stanovení dopředu nějaké osnovy a vlastně metodiky, didaktické materiály, všechno, jak je to vlastně otevřené a flexibilní, jak funguje vlastně teda tady? Jo, jak bych vám to řekla, my to několik měsíců řešíme, jak to udělat. A jsme škola registrovaná v rejstříku škol, musíme dodržet zákonné normy, přesto si myslím, že zákonné normy nás brzdí v podstatě málo v porovnání s tím, co jakoby je očekávání veřejnosti, očekávání rodičů, naše schopnosti z těch předchozích praxí a podobně, takže na legislativu se vyvolovat nechceme. Na co se teda teď můžeme vyvolovat je, že těch možností je tolik a některé jsou fakt skvělý a my musíme nakonec vybrat jednu. My jsme si teda rozhodli, že budeme dítě provádět tím vzdělávacím systémem pomocí školních vzdělávacích plánů, ne ty přes poradu, ale plány, které budou dávat dohromady děti s tím svým kmenovým jako průvodcem učiteli a rodiči. A témata budeme přizpůsobovat k tomu, co děti sami jako trivium, jestli to nemusíme naučit číst a počítat, je tam spousta témat, na která jako chceme narazit, ale míra té intenzity a načasování bude hodně řízeno zájmem dětí. Že jako pokud někdo bude zrovna načelý pro nějaké téma a vnese to do té třídy, tak to upřednostníme předtím, než že my jsme měli představu, že by se zrovna mělo něco probírat, protože zájem dětí s rovnými považujeme za klíčový. A jste teda soukromá škola? Jsme soukromá škola. Můžu se zeptat, výuka je v angličtině nebo v češtině? Výuka je v češtině a stejně jako technologie, tak my už angličtinu považujeme za jako přirozenou součást života dětí. Budeme ji učit od první třídy 4 hodiny týdně, budeme mít trojdělného mluvčího a všechny, jako je to prima, ale díky těm vzdělávacím materiálům, které jsou běžně k dispozici a díky YouTube a tomu, že tříleté děti se naučí písničky prostě jenom od poslechem, tak považujeme angličtinu jakoby za takovou latentně přítomnou ve škole a budeme ji teda posilovat tou výukou, ale není to pro nás téma k řešení, jako nějaká bilingvnost nebo tak. Od třetího jazyku dál vás to zajímá. To je vážně. Mám ještě minutku, je nějaký dotaz? Jaký je tam dopravní spojení? No, mizerní. Ne. Je tam autobus, z Prseka z Letňan z Vysočan, ale nejlepší tady Ježárka nám jezdí z Olešovic na kole, takže jako možný je všechno. Ale hodně rodičů je to na auto. Asi, že bude začít v září a už kolik máte zapsáno dětí? Už takhle bude začít jenom první třídu nebo bude rovnou začínat tím střídama? Budeme začínat, to jsme chtěli původně první až třetí, věkově smíšenou skupinu první až třetí třída. Kvůli sourozeneckým dvojicím druhá a čtvrtá třída jsme to rozšířili na čtvrtou, teď máme hodně zájemců na pátou, tak jako nevíme, co s ním. Zapsané, jako úplně na tvrdo zapsané, máme žáky první tří, ty starší tam rodiče vlastně ještě ty smlouvy jako čekají na kolaudaci a tak. Kdyby se v tuhle chvíli zapsali všichni ti, kteří
námi jako jednají a mají zájem, tak máme přeplněno, máme víc než chceme, ale to se určitě nestane. Myslím si, že část dětí budeme ještě dobírat během září, Čína, podle toho, jak rodiče dostanou šok po nástupu do klasické školy. A ještě je pro děti důležitá školní jídelna. Prosím. Máte, budete mít nějakou, budete sami vařit nebo? Zatím nebudeme sami vařit, je nás málo, jednou asi ano, ale budeme jídlo dovážet, máme výdejnu a máme jídelnu udělanou tak, aby to byl prostor pro setkávání a mimochodem se tam najíme, ale hlavně, aby nám tam bylo dobře. Další dotazy už necháme do networkingu. Děkuji.